A řekni, opakuj po mně, o to se přijde, opakuj po mně. Jsme rádi, že máme takového milého učitele. Jsme rádi, že máme takového milého učitele. Nebudeme na něj drzít. No tak tohle říct nebudu. Nebudu na něj drzít. Opakujeme. Nebudu už na něj drzít. Nebudeme na něj drzít. Můžeme být vtipný. Můžeme být vtipný. Budeme vtipný. Ale drzí. A no a to mě rozdělí. Ale bude pouze Když to určitě. přeháníš, občas to přeženu. Pokračuj, pojď se. Občas to přeženu. Ale polepším se. A co jsme v automobilu?